Tak, výborně. Pojďte se to podívat. Když se rozjedná bez chybe, takový slibu, to se tak není možné. Takže nyní tu halu otevřeme opravdu originálně. Jako já. A už to jde. Zde pojištění. To je šílený tak. Aby se dostal. Výborně. Skvěle. A už nám končí černá sekce pomaličku. To je chodit. Je na počítí rukou. Když jsme se do popoličky sděli, odpořte do oče! Je opravdu otevřená. Jan Kareš, děkujeme.